malý lid, i tam v dálce slyším rány. Mně to říká, že byla ty lidi budou srát. To je uva všechno. Tak si myslím, že ještě přijdou ty tam to nad náma. Já vás zima, Míšo. Já si vypadám bundu. Velkou štokou. Tak se vidí větší nové odejde. Tady se lidi blbí a chodí v čokem na promiň jako. Tady jsou debilové, mě by to nenapadlo. To odpalovat několikrát. Jo. Hmm. No, vždycky se strašně mluví z toho, že to celé žena, nebo to bude nějak blbdy vyrobený a bohu to nevím. To prochází i mene, musí mít certifikát, prosím tě. No, ale že to myslím. Já vím, co myslíš. Stát se to může, že jo. Tady je to ruce. Thank you.